Vsetínský senior je název série aktivit, akcí i služeb, které připravuje město Vsetín pro letité občany. S vědomím toho, že v pandemické době seniorům chyběla setkávání, pohyb a společnost, připravili pracovníci odboru sociálních věcí na léto akce šité seniorům na míru. Jednou z nich byl i čtvrteční turnaj družstev v petangu. Akce se zúčastnilo 30 hráčů, kteří sportovní zápolení zahájili zpěvem hymny. Jako první se umístil tým námořníků ve složení Josef Mikeš, Eliška Bambuchová, Zdeněk Hofer. Druhé místo obsadilo družstvo Světlušky, jmenovitě Jan Heisler, Světla Stodůlková a Lidie Řezníčková. Bronzová medaile připadla týmu PEM ve složení Emma Česneková, Pavla Hlaváčová, Marie Trochtová. Výkony vsetínských seniorů byly mimořádně zdařilé, jejich přesnost při cílení na košonek nebo vzdálené hody s vyťuknutím koulí soupeřům bylo k vidění velmi často. Svědčí to o mimořádném umu a natrénované technice. Poslední přípravný zápas mají za sebou hokejisté Vsetína. Ve čtvrtek 2. září hostili na svém stadionu celek Dukly Trenčín. V 15. minutě se domácí poprvé radovali. Štachovu přízemní střelu od modré usměrnil Vít Jonák z bezprostřední blízkosti za záda trenčínského golmana. V závěru třetiny putovali hosté dvakrát na trestnou lavici a druhý z prohřešků vsetínští 5 vteřin před sirénou potrestali. Lubomír Štach napřáhl od modré a jeho dělovka zapadla přesně k tyči. Po 20 minutách vedli Valaši 2-0. Ve 24. minutě se Adam Zeman dostal po křídle až před gólmana a pohotovým zakončením po ledě uklidil kotouč do sítě. Na lapači už žádná branka k vidění nebyla a tak Vsetín porazil Trenčín 3-0. Fotbalisté Vsetína v 6. kole divize E proti Přerovu utrpěli vysokou porážku a v průběhu úvodního poločasu přišli o Tomáše Deklevu, který s těžkým otřesem mozku musel být převezený do nemocnice. Utkání se pro domácí od začátku nevyvíjelo dobře. Z přímého kopu rozvolnil ve 28. minutě síť Matušík. O 4 minuty zvýšil vedení Přerova Koryčan a 4 minuty před koncem první půlky zabodoval Kratochvíl. Hosté ve druhém poločase přidali ještě dvě branky. Po druhé v utkání se trefil Koryčan a poslední branku zápasu vsítil Caletka. Vsetín podlehl Přerovu 0-5. Ve čtvrtek 9. září začala nová sezona Extraligy dorostu. Vsetínští mládežníci odehráli první kolo proti Šumperku. Skóre otevřeli v 6. minutě Valaši, kteří využili hned první přesilovou hru. Do jednobrankového vedení dostal svůj tým Jakub Zedek. Ve 14. minutě využil zmatku před domácí brankou Peškar a vyrovnal na 1-1. Druhá třetina pokračovala vyrovnanou hrou. Domácí se v ní opět dostali do početní výhody. Ta se jim však tentokrát nepovedla a museli se spíš bránit. Další branku viděli fanoušci na lapači už v 35. minutě, kdy dobrá práce v předbrankovém prostoru přinesla gól Jana Hrdinky. Jednobrankové vedení si domácí přenesli do třetí 20-minutovky. Tam ještě domácí stihli dát dvě branky, a to z hole Jakuba Frola a Davida Pejchala. Vsetín tak na úvod soutěže porazil Šumperk 4-1. Pátek 3. září to na vsetínském lapači žilo. Uskutečnil se tam totiž historicky první den sportu na Vsetíně. Ukázky z činnosti 30 místních sportovních klubů či kroužků přišli slednout a také si je vyzkoušet stovky občanů našeho města, převážně pak dětí. Právě motivovat děti a mládež k pohybu, obzvlášť v současné covidové době, a současně podpořit místní sportovní organizace a představit nabídku jejich aktivit bylo hlavním posláním akce. Před zimním stadionem prezentovali svou činnost hokejisté, kteří připravili i autogramiádu hráčů. Vedle měli své stanoviště šachisté a hráči šprtce. Ve sportovní hale se předvedli florbalisté a házenkáři. Na antukových kurtech volejbalisté, tenisté a nohejbalisté. Přímo na parkovišti se prezentovali bajkeři a hokejbalisté. Centrem dění bylo pódium, kde své aktivity představilo středisko volného času Alcedo či oddíly brazilského jiu-jitsu, tradičního karate, plavání, horolezectví a další. Hlavním organizátorem akce bylo město Vsetín za podpory jednotlivých sportovních organizací a partnerů.
Ve čtvrtek 16. září se na prknech Vsetínského divadla v Lidovém domě oceňovali nejlepší vsetínští sportovci za rok 2019 a 2020. To, že se najednou oceňovali hned dva ročníky, souviselo s minuloročními opatřeními kvůli šíření koronaviru. Slavnostní odpoledne začalo v 16 hodin vyhlášením nejlepších jednotlivců v kategorii do 18 let. Oceněno bylo celkem 16 sportovců, mezi nimi i Amálie Zádrapová, která kombinuje hned dva, plavání a šachy. Jak to jde dohromady, plavání a šachy? Tak pěkně se to doplňuje, že ty šachy to je spíš na hlavu a to plavání jako fyzické a třeba ty šachové partie se někdy hrajou i 6 hodin, takže potřebuješ tu výdrž. A že je to kombinace opravdu dobrá, potvrzuje i to, že Amálie je od minulého týdne čerstvou držitelkou titulu mistryně České republiky v rapid šachu v kategorii dívek do 12 let. Oceněných sportovců v kategorii jednotlivců dospělých bylo vyhlášeno 10. V kolektivních sportech mládeže to pak byl tým juniorek VK Austinu Vsetín, mladší žáci florbalu Vsetín a nohejbaloví dorostenci NK Klimax Vsetín, které na slavnostním oceňování musel zastoupit jejich trenér. Právě protože kluci jsou tak úspěšní, tak tři z této kategorie, Dan Bílý, David Majštěník a Tomáš Endrý, se momentálně nacházejí v Rumunsku na mistrovství světa juniorů do 21 let, takže mají svoje povinnosti herní. V kategorii dospělých sportovních kolektivů byl oceněn tým žen volejbalového klubu Austinu Vsetín. Trenéry za rok 2019 byly vyhlášeni Martin Hon za box a Radek Kleibl za karate. Trenérem roku 2020 byl vyhlášen Vít Garba za florbal. Sportovními osobnostmi Vsetína byly vyhlášeni dva trenéři. První z nich plavání Libor Vakrčka a druhý volejbalu Bohdan Pavlica. Ten má za sebou na lavičce úctyhodných 33 sezon a vychoval víc než stovku volejbalistek. Co koronavirus, vrátili jste se teďka na polubovku, je to poznat na dětskách? Je. Nechci být skeptický, určitě je vidět na našich dětech, že ten rok, ta pauza byla velká, takže to, co se za ten rok měli naučit, jim dneska chybí, zestárli, posunuli si do vyšší kategorii a obecně ten sport si myslím, že půjde trošičku jako věkově dolů, než to doženem. A je to otázka možná třeba roku dvou. Součástí slavnostního odpoledne bylo i vystoupení vsetínské docela kapely a připraven byl pro oceněné sportovce raut. Kompletní soupis nejlepších vsetínských sportovců roku 2019 a 2020 najdou fanoušci na webu města Vsetína. Čtvrté kolo hokejové šance ligy nabídlo mimo jiné i souboj Vsetína s Porubou. Domácí vstoupili do zápasu nejlépe, jak mohli. Po gólech Smetany, Indráka a Zemana vedli Valaši v 7. minutě už 3-0. Tento stav se držel až do 36. minuty, kdy Vítek přihrál Březinovi a ten téměř v samostatném nájezdu navýšil střelou nad vyrážečku. V poslední třetině přidali po gólu Vlach a Majdan a Poruba odjela ze Vsetína s debaklem 6-0. V rámci 9. kola divizní ligy se v sobotu 25. září utkal na domácí půdě FC Vsetín s celkem Téje z Kaštice. Domácí šli do zápasu s nouzovou sestavou, chyběli Novák, Foltín a Zuzaňák. Dalších 5 hráčů šlo do zápasu s horečkou nebo zraněním. Přesto Vsetín duel zvládl. Soupeř nepředvedl téměř nic. První branku dal ve 13. minutě Dekleva. Ve druhé půlce se po hodině hry prosadil Stuchlík a 5 minut před koncem určil konečný stav 3-0 svým druhým gólem v zápasu Dekleva. FC Vsetín je v divizní tabulce na 5. místě, kdy na první Kozlovice ztrácí 6 bodů. V 10. kole zajíždí Vsetín na derby do Valašského Meziříčí. Utkání se hraje v sobotu 2. října od 15 hodin.